Takže nazdar lidi, moje jméno je Xichta, já vás vítám u svého druhého let's play ze světa Shakes and Fidget. A na dnešek jsem si hnedka ze začátku pro vás připravil takový malý překvapení. Jak si můžete všimnout, tak jsem se za první nezměnil kurzor, ale to je vedlejší, to úplně jedno. Tak, jsem na S2. Jsem z Traversa 9. Bliká mi tedy hospoda, takže klikneme na hospodu. Dostali jsme další običku. A pozor, 200. Jo. Takže jsem level 200, konečně. Vždycky jsem si to přál být level 200. Takže si tady, ježišmarja, jsem vůl chtěl dát. Právě proto tady mám otevřený SFTOS, abych si mohl dávat tale. No nevadí. To je úplně jedno, takže nejdřív tady zkusíme něco protočit třeba. Jo. Jo. Tak, přesně to jsem potřeboval. 157. Jo, dobrá hůlka, počkat. 1098, 1098. Aha, tak zase tady dobrá není. Ale tak zkusíme s ní podzemko, že jo. Takže podzemí. A hrůzostrašný. Jo, počkat, já na ní nemám svitek, že? Ještě jsem si vzpomněl včas. Takže hrůzostrašný klon jde po poprvé. Po druhé. A po třetí. Ty vado, kousíček. No nevadí, tak ještě máme půlku touhy před sebou, ty vado, bych neřekl. Takže tady si nastavíme quest. No tak konečně 200, ty vado. Jsem se neuvěřitelně těšil na tady ten level. Takže moment. Tady si to hnedka můžeme přepsat. Já si to napíšu done. Tak. Takže to by bylo. Tak a skákneme na S24, kde už jsem teda 32. Tak tady si odklikneme quest, za chvíli jsem 33. Tady už jsem koukal, tady mám elík. A 2 na výdrž, to všechno pokoupíme. No teďka nemůžu, nevadí. Jinak už jsem si pořídil, teda takhle už jsem si vyrobil provizorní stánek na mikrofon, takže už to nedržím v ruce. A čekám, zase tady jenom přečtu, no, píčoviny. Pardon. Tady nemůžeme podzemku, protože jsem ho zkoušel, takže si tady jenom nastavíme quest. Vlastně tady to video bylo jenom zaměřené na to, že jsem ho chtěl ukázat, že už mám 200. Takže asi tak očekám gratulace v cechu. Takže hned se koukneme, jak se tady posekáme. 1. Nevadí. No, to jsme nedali, nevadí. Takže jako žádný gratulace. Jako vážně. No nevadí. Takže konečně level 200. Pozemko jsme, asi slyšíte moji žly, ale za to se omlouvám, to asi nějak nezměním. Pravecka už jsem házel. 68, já se ještě mrknu tady na ty. No. Já si nechám tady tu. Takže tady tu asi jo, na pomocníkovi mám školačku, takže to prodám tady to. Znovu hodil do hydru a mi vypadla lepší zbraň. Nevadí, takže ještě můžeme skáknout na S5 třeba, to je jedno. Tak už se nám to tady načítá. S5. Jinak ještě si pohraju s nastavením renderování, protože jak jsem koukal na minulý díl, tak to je úplně příšerný. To jsem se až styděl. Tak, tady máme elíky, který si koupíme rovnou. Na kryty. Obratka, tady to, ježiš, mám toho je. Boha, jak to naházíme. Třeba můžeme dát i nějaký podzemko. Vidíme, takže výdrž 50. Síla 55. Jak jste mohli slyšet moji retardovanou matku. Takže asi tak. No nebudu to dál řešit. Takže zkusíme podzemko.
Já jsem dal pod nogo! Level up. Tak jsem rád, i když tady na té postavě nejsem vůbec aktivní. Ale... No, sedu na to. Tady si dám rovnou hlídku, protože tady nebudu už klikat touhu. Takže tady takhle hlídku to můžeme zavřít. Tak a teraz... Co ještě můžeme zrobit? Tak tady už nič. Co tu? Tady už taky nič. Takže to je bylo asi všechno z tady toho dnešního dílu. Já vám děkuji, že jste se koukli na něj a čus.